Nikdo už tam dal like, okay. To tam nikdo není. Thank you.
Děkujeme.
tři čtyři. Ten zvuk je trošku triky, protože tak je to jenom spouta.
Thank you.
zkušeností mělo základní. Takže prostě, pokud posloucháte filmovou muziku, doporučuji si poslechnout i některé klasiky, protože to je jiný. Zvláště Gustava Holsta a Planety. Protože jestli mi žijete o Starbucksu, najdete rád. Psat si okénko. Vše je lepší, vše jítkám. Mám tady napsáno čertící, což jsem úplně nepochopil, ale stejně ti čertíte. A konkrétně slečně jízdce Švecové. Dále přejeme k svátku všem lucím, i našim lucím tedy, vše nejlepší paní lucí Černé Karvátové, která ve už mnoho let podporuje hudby vstupenek a vůčinou a přivádí nové věté diváky na koncerty VFO, kteří se zde přenesou do kouzelného světa nové hudby. Thank you.
takže pojďme na Mendo, tam si dáme Prince Christian. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Challenge, kde vystupovali různí umělci, artisti, zpěváci, komiksy, hudebníci a hrála orchestr Karla Brlacha. Otcem Ternaryke byl konferenciér a textař, až bude to pořád. Pamatujete, že to bylo Bohdan Bůh, jo? Thank you.
oficiální program. Tak jednak bych vám strašně moc chtěl poděkovat, že přišli, protože když jste někde váleční koncerty vypadaly dobře, nebo tak lucem, pak jsme, pak mi bylo řečeno, že se přidá další koncert, to se říká hodně. A pak nakonec, to jí měli zájem, a hlavně jste se přestali pár, což jsem strašně rád, až pořád musíme být opatrnou samozřejmě a dávat na sebe pozor, zvláště v těchto časech zimy a malých stupňů. Já to zkontroluji, abych nic nezapomněl. Tak, strašně důležitá věc, která mě připomíná celý den, 50 SMS kam a 4 poslal, že náš divák, pan Ivan Brý, by chtěl vzát hod slečně Denče na koncertě Pepo. Jestli, že jsme krásný dávy, tam si dělo, máte to výjimečnou večer pro výjimečnou ženu, skvělou sportovkyni a výbornou studentu, samé jedničky. Takže gratulace od nás. Pět velkých
celý koncert užili. A byl za mnou pan Tomi. A on byl hrozně rád, kdy dělal tu věc, že až dohráme toho tak bych se s vámi Bez války to nešlo. Takže já
Thank you.
Tak, doufám, že to běželo. No, běželo. Tak. Tam vešlo. Jo, to bylo... To byl stream, to bylo živý, no. Takže...